Já jsem tak přemýšlela, Gabinko, ty jsi někdy soutěžil o tulipánek? A no já právě si, že si vůbec nepamatuju, že bys, víš, jako byl někdy mezi těmi soutěžícími. A to je mi zvláštní, protože ty kromě toho, že jsi vynikající primář, skvělý houslista, tak jsi ještě navíc excelentní zpěvák. No ale vy ve svém středu máte ještě jednoho, možná ještě excelentnějšího zpěváka, tady až ještě uhneš, tak ho bude vidět. A tak mě zajímá, tak když jste hoši, jako, tady až soutěžil, o tulipánek, že? Toho si pamatuju. A hoši, vy ostatní co? Roman šel jednou na duo se Šimonem. A jak je to možné? Podplacená porota a byli tam údajně někteří lepší, ale dost se o tom pochybuje. Dobře, i takový je tulipánek, dneska už vyrostly a doprovází zpěváčky. Takže teď si poslechneme, jak vám to jde po letech, jak vám to zpívá, jak vám to hraje, předvedete i něco svého, moc se těšíme. Jsou opravdu výborní Mergariovci, máte se na co těšit.
koupila. Oh.